Tak a my pokračujeme dalším tématem. Sněmovna v pátek popolední rozhodla, že poslanci budou jednat o zavedení korespondenční volby pro Čechy žijící v zahraničí. Hlasovat bude příští rok od 13 hodin. První termín stanovila dolní komora na vládního tábora. Opoziční návrhy na stanovení jediného pevného dne pro zahájení hlasování o volbě poštou do nikoho zamítla předseda poslanců SPD Radim Fiala. Navrhoval vstát srpen 25, protože to datum připadá na sobotu. Radek Vondráček chtěl, aby se hlasovalo po vstátním stupnu příštího roku. Námi aktuální téma probereme s Jakubem Michálkem, místo předseda ústavně právního výboru poslanecké sněmovny za Piráty a Vladimíru Lesenskou, místopředsedkyni ústavně právního výboru poslanecké sněmovny za SPD. A uvedeme to anketou, kde jsme se lidi... Michálku, byla nutná, je nutná tedy mimořádná schůze, nejdete si takto právě velice jednoduše pro kritiku, že to je účelová norma a změna zákona? Ne, určitě ne, tak my jsme korespondenční volbu prosazovali od roku 2019, teď máme rok 2024, takže 5 let to hnilo v parlamentu, teď konečně se k tomu dostáváme, že to bude schváleno. My už jsme o tom jednali už asi 40-50 hodin. A myslím si, že s proměnutím taková prkotina, která funguje ve 120 státech na světě a my tady potřebujeme 3/4 roku na to, abychom to zavedli, to je podle mě neuvěřitelné plýtvání časem. Já doufám, že to dokončíme velmi brzo. A v pátek bude schváleno. Ať už v pátek nebo příští týden máme zase 2 jednací dny na to vyčleněno a bude to záležet na tom, do jaké míry budou chtít zase vystupovat kolegové z opozice, kteří samozřejmě vyjádřili nesouhlas s touto normou. Navíc můžeme jít ještě dál, pokud se například SPD bude podílet na nějaké příští vládě, budete tu normu rušit? Tak rozhodně, pokud ji, nedej bože, opravdu schválíme, jakože se směřuje všechno pro to, abychom ji schválili. A přestože ano, 5 let na ní bylo pracováno, jak říká pan kolega, hnila ve sněmovně, s opozicí se před projednáváním vlastně v tomto volebním období koalice nebavila. Začala se s náma bavit až během vlastně legislativního procesu, vlastně před druhým čtením, a to už je docela pozdě na to, abychom vyříkali některé věci, některé technikálie, které mohly třeba ty hrany obrousit, připravit. Možná by pak to projednávání ve sněmovně procházelo nebo bylo a působilo jinak. Takhle jsme připraveni měnit. Ty parametry byly jiné, tak by SPD byla pro? My jsme proti korespondenční volbě tak, jak je předložená, protože podle nás je opravdu... A pokud by byla jinak předložená, tak byste byli pro? Pokud by opravdu právníci se shodli na tom, že je korespondenční volba v souladu s naší ústavou, jakože se právníci neshodnou, tak nevidím pak důvod v budoucnu někdy, aby korespondenční volba byla zavedena. Ale tak, jak je předložená, tak, jak je připravená, tak s ní zásadně nesouhlasíme. Není to hozená rukavice, neměli jste víc zapojit tedy do přípravy toho zákona a těch technikálí opozici? Tak já myslím, že o tom, jakou aktivitu při předkládání změny parametrů má SPD, vypovídá i to, že pokud se nepletu, tak jste nepředložili žádný pozměňovací návrh. Takže vy jste nepředložili žádný návrhy změn. Takže jediný návrh, který tam máme, je buď to, co předložila vláda, to, co schválil
ústavně právní výbor, kterýž to návrh vznikl na základě právě jednání s opozicí. Tam myslím, že uznáte, jste tam byla taky se mnou, že? Takže byla 4 jednání s opozicí. Myslím si, že to je snad dokonce jako nejvíc jednání, co jsme kdy měli během celého volebního období. Ale až v průběhu... Ano, v průběhu toho, protože samozřejmě předem, vláda má... Jako, vláda má indice. No, mluvíme o tom, že vládní koalice samozřejmě má iniciativní roli a plní svůj volební program, plní to, co jsme slíbili, a dokonce plní to, co slíbila volebního... naše opozice, protože hnutí ANO mělo taky korespondenční volbu ve svém programovém prohlášení a nesplnilo tento slib, takže myslím si, že... V rámci programového prohlášení máte fůru dalších věcí, které nejste ochotný zkoušet. Ne, ale bavíme se tady o parametrech, tak pokud byste, paní poslankyně, mohla říci zcela na nějaké úplně konkrétní věci, kdyby vládní koalice přistoupila na vaše návrhy, tak byste se posunuli k přijetí té normy. My opravdu máme problém s tím způsobem, jakým návrh byl předložený. Je to poslanecká iniciativa, nikoli vládní. Neprošlo to klasickým připomínkovým řízením. Pojďme k té podstatě, protože před chvílí jste říkala, že si dovedete představit, že někdy v budoucnu byste byli říkám, pro korespondenční. V okamžiku, kdyby všechny tyhle ty připomínky a další věci, včetně právníků, byly schopni se shodnout na znění, které by zaručilo, že ta volba bude transparentní, nebude napadnutelná, bude v podstatě opravdu zaručovat ty podmínky, které si klade ústava naše, a my stále jsme přesvědčeni, že nesplňuje všechny. Můžete mi dát nějaký úplně zcela konkrétní příklad? Třeba přímá volba nebo tajnost té volby. Tam v určitých okamžicích lze spojit vlastně odevzdaný hlas v korespondenční volbě, lze spojit s tím voličem jako takovým. Já neříkám, že to bude nastávat. Já nevím, může, nemůže, nemusí. Co se týče přímé volby, v okamžiku, kdy ten člověk odevzdá do nějaké poštovní schránky svůj hlas, tak ztrácí jakýkoliv přehled až do doby, kdy vlastně ani neuvidí, jak byl s tím jeho hlasem naloženo. Jestli došel vůbec do té speciální volební komise, jestli ta volební komise speciální, jestli ho vůbec do té urny hodila. Já když půjdu volit do volební místnosti u nás, tak jak teda v současné době volby probíhají, nebo i v zahraničí na zastupitelský úřad, a osobně tu obálku hodím do té urny, tak vím, že v té urně skončila. Takhle se to nikdy nedovím. No, ale nevíte, pak no, ale podívejte se z té urny, tak když půjdeme úplně do detailu, tak můžeme pochybovat i o volbách, které jsou... V tom případě může ale každý systém volební být napadnutelný. No. Tak se nám zase nedivte, že do stávajícího systému, který zas... Vlastně chápu. Úplně napadnutelný nikdy nebyl. Slyšel jste, že se bojí SPD o porušení transparentnosti. Zmiňována byla ta přímá volba a tyto výtky v podstatě dává opozice na stůl opakovaně. No to určitě. To my už slyšíme tohleto tak opakovaně, že už nám z toho třeští hlava. My v podstatě v médiích a i na schůzi posloucháme ty samé dva argumenty. Jak to vyvrátíte, aby to nemusel dělat nakonec třeba ústavní soud? To jsou všechny, tak ústavní soud tam to kolegové určitě dají. Ten tam už to má jako sport posuzovat návrhy opozice z velké části neúspěšné. Ale prosím vás, to jsou argumenty jako na úrovni toho, kdybychom říkali, že když urna je zapečetěná a ten náš hlas tam leží přes noc, takže tam, že to celý ten volební systém spoléhá na jednoho vrátného, který tam ani nemusí být ve škole, někde tam ani nemusí být vrátný, anebo na jednoho zámečníka, který se tam může vloupat a s těmi hlasy manipulovat a rozlepit tu volební urnu. Jo? Tak jako opravdu můžeme tady vytvářet nějaký konspirační teorie, ale tohle je systém, který funguje ve 120 státech světa. Systém, který má standardy, který jsou stanovený Benátskou komisí. To tady nevymyslela, prosím, tato vláda. A navíc jsem chtěl ještě říct, že ten zákon, tak jak byl připraven a poslán do sněmovny, tak už projednávala i legislativní rada vlády v době, kdy tam vládnul Andrej Babiš s panem ministrem vnitra Hamáčkem. Takže za nich se připravil tento návrh. Z toho to vycházíme. Není to věc, kterou bychom si vymysleli a přišla jako čistě poslanecký návrh. Opravdu jsme vzali to, co už bylo vytvořeno za minulé vlády, ale z politických důvodů, protože Andrej Babiš se obával, že lidé ve světě nebudou, že Češi ve světě nebudou hlasovat pro ANO, tak ten návrh s Hamáčkem vypustili. Takže to je taková... A není to tedy tak, paní kolegyně, že třeba SPD se bojí, ne, že by Češi paní, ve světě nevolili SPD? Já bych chtěla reagovat na pana kolegu, protože říkám, mě ve výsledku je jedno, koho
ti Češi v zahraničí budou volit. Ale chci, aby ty podmínky... Jako je jasný, že tam je tam o to, že prostě... Jako pokud ta korespondenční volba mají skoro všechny státy okolo nás, nebo vlastně všechny státy okolo nás, a všude to funguje, proč by to nemělo, proč by to v Česku fungovat nemělo, jo? To jako... To je prostě strašně slabý argument. Myslím si, že korespondenční volba bude míchat, ale tak korespondenční volba míchá společnosti, je to úplně stejný, jako když společnosti dmíchává, bych spíš řekl, nebo míchá taky důchodová reforma. Prostě jsou to věci, které to společnosti vždycky bude rozmíchávat. Ať se děje, co se děje. Otázka spíš je, co s tím dál, no. Že pokud to projde tou vládou, což projde, jako korespondenční volby se bude volit v příštím roce, by se zase stalo, že to příští vláda zruší, což může zrušit, pokud zjistí, že jim korespondenční volba nese žádný hlasy, tak to teoreticky klidně zrušit může, že proč by nemohl, že? Takže asi tak. A uvidíme, co se mělí. Podmínky volební byly naprosto rovný a byly naprosto férový, transparentní. Když Evropské unie nemá jenom kodex, Česko a Chorvatsko, tak mají zcela odlišné i ty technické parametry, všechny ty ostatní nemají státy. Úplně stejné, tak jak navrhuje poslanecký návrh a podotýkám poslanecký návrh. Ale já jsem se ptala trochu jinak, jestli je mají natolik odlišné. Určitě zabezpečení a některé opravdu kroky, které tam fungují, tak jsou jiné. Například v Rakousku, tak ten korespondenční hlas jde do té, které obce, ze které ten člověk v zahraničí, v které má kořeny, kde má rodinu, kde má majetky, nebo odkud ta rodina pochází. Pane Michalku, to nešlo napsat do českého zákona. Ptám se, v čem je to bezpečnější? Protože ten hlas říkám, potom musí, když potom ten hlas jde do toho místa, kde ten člověk je hlášený, tak nejde v jedné zemi poštou, ale musí přes celou země kouli, musí putovat třeba až někde z Ameriky nebo Austrálie, až do nějakého Jablunkova. Ale není schopnej, v tom okamžiku. To jsou tisíce kilometrů a tam se naopak výrazně zvyšuje riziko, že ten hlas se cestou postrácí. Takže my nemůžeme mít současně zajíce a současně ho sníst. To je sice hezké, ale v tom okamžiku není problém, že hlasy, které přijdou ze zahraničí, ovlivní vlastně 4 kraje, kde v současné době 95 mandátů v poslanecké sněmovně, pokud jim přijdou ještě mandáty ze zahraničí a tam jsou zajímavé počty, takže taky může ty 4 kraje převážit početně zbytek sněmovny. Takže vlastně 4 kraje budou mít mandáty na úkor vlastně zbylých 10 krajů. Nestalo právě tohle, pane Michalku, taky za nějakou hlubší debatu, přesně ta příslušnost a tento parametr, tak jak a opět, to je stejný... debatovalo a výsledkem je návrh, který podpořilo i opoziční ANO, a to je návrh na to, aby ty hlasy se rozprostřely do 4 krajů, protože původně v návrhu, který jsme předložili jako koaliční poslanci, byly 2 kraje. Teď to budou 4 a paní, já bych teďka, poslankyně, vám by vyhovoval, jak bych způsob. Teďka právě přečetla znění toho dneska. Kodexu, který tady, ty benátské komise, který tady pan kolega zmiňoval. Podmínky stejného počtu hlasů pro každý, nebo pro každého oprávněného voliče a rovnoměrného rozdělení mandátu mezi volební období obvody je shodné hodnoty všech odevzdaných mandátů, to znamená hlasů. To znamená, že i ten kodex uvažuje o tom, že ty hlasy budou rozdělené rovnoměrně. Ne, že rozdělím svět na čtvrtiny nebo na poloviny nebo na desetiny a já nevím, přidělím to nějakým způsobem. Jaký by byl problém, kdyby na tom zastupitelském úřadě ve světě volič, který přijde,
prokázal, že vlastně pochází z toho kterého kraje, aby nemusel prokazovat, že teda z konkrétní obce. A ten jeho hlas z toho zastupitelského úřadu byl přičten do toho kterého kraje. A jak byste prokazovala? Já, na základě to, na základě kterého kraje kdo pochází, na základě, když třeba žije dlouhodobě v zahraničí. Ale tak má nějaké české občanství, takže tam nějakou vazbu na Českou republiku určitě má. Takže no, tak máme české občanství, máme místo narození. Budeme zřizovat další komise, které budou posuzovat, k jakému kraji nebo k jaký obci má ten člověk vztah. Tohle na Rakousku to funguje až na úroveň obcí. Až na úroveň obcí. Takže my máme 5 000 obcí a 10 000 okrskových volebních komisí a ten člověk bude posílat 10x dražší obálku, která bude cestovat 10x nebo 100x delší cestu do republiky, místo toho, aby byla posčítána v té zemi, kde ten člověk žije. Jako podle mě opravdu tam se naopak zvyšuje velký riziko, že může docházet k manipulaci. Tam se neschodne. Kdybychom to soustředili. To se neschodnete. A pane Michalko, vás jsem se ještě... Takže se s tím nepřekvapuje, protože ty politici se málo na čem shodnou. V podstatě dá se říct, že se neschodnou na vůbec ničem. Zcela explicitně neptala taky na to, jestli, já jsem v úvodu říkala, jestli to není účelově tedy prosazovaná norma, tak zcela konkrétně neprosazují ji Piráti právě proto, že mají šanci, že v zahraničí třeba by měli lepší volební výsledky než v Česku. Tak paní redaktorko, to byla první věc, kterou jsem vám odpověděl, jestli jste mě poslouchala dobře. My tu normu prosazujeme od roku 2019, čili představa, že jsme to teďkonc někdy navrhli, abychom zvrátili volební výsledky, je úplně mylná. Jsme to předložili tak do našich voleb, to samozřejmě jsem neměla na mysli. V roce 2019 jsme to předložili a stojíme si zatím, měli jsme to v programu. A my, pokud máme velký program modernizace České republiky, a tady zaostáváme za 120 státy a normální Čech, který třeba studuje půl roku v zahraničí a my chceme, aby Češi studovali ve světě a doufám, že i SPD to chce, aby Češi mají lékaři, zdravotní sestry měli tu možnost, tak aby nemuseli cestovat stovky a tisíce kilometrů. Já jsem se teďkon schválně otevřel mapu a zadal jsem tam, jak daleko musíte cestovat, když žijete v některém státě USA, abyste se dostali na nejbližší konzulát. No to jsou opravdu třeba 2000 kilometrů. To je obrovská vzdálenost a já si opravdu nemyslím, že by jsme měli nutit Čechy ve světě, aby cestovali 2000 kilometrů jenom kvůli tomu, že tady jsou nějaké... Chtěla pana kolegu něco zeptat, ale to asi nestihnu. Já si myslím, že ještě budete pokračovat ve sněmovně, je přihlášeno určitě velká řada opozičních poslanců, takže korespondenční volba jako téma nekončí ani u nás. Tak děkuju, že jste přišli do Události komentářů, poslanci Vladimíra Lesenská a Jakub Michálek. Hezký večer přeju. Děkuji za pozvání. Děkuji za pozvání. Přeju pěkný večer všem i vám. Jo, zima, se ti čeští politici bez ničeho nejsou hodnou.